Tak vás tady vítám na naší přednášce o dating simulátorech a vizuálních novelách. Co je vlastně ta vizuální novela? To je taková interaktivní hra, která je většinou kreslená ve stylu manga nebo nějakými filtrovanými fotografiemi nebo kombinací. A ta hra je hlavně příběhová a základem té hry je nějaké statické pozadí nebo grafika nebo ta fotografie. Potom vepředu, když hrajete, tak se tam objeví nějaké sprite, to jsou ty postavy vepředu, ty můžou takhle měnit výrazy prostě. A ten děj té hry se odehrává v textovém boxu, který jakože vlastně vždycky ty postavy mluví. A ta interaktivita těch her je hlavně zajištěna nejvíc nějakým rozhodováním, jakože co v té chvíli uděláte. A samozřejmě tam může být toho víc, ale není to tak obvyklé, to potom je spíš ten dating simulátor. Oni ty žánry jsou dost podobné a mají jakože velký přesah, ale pro naše účely zatím budeme tomu říkat vizuální novela, i když to může být i dating sim nebo kombinace. V klíčových momentech je tam grafika přes celou obrazovku, Japonci tomu říkají takzvané CG, co znamená jako computer graphics, což vlastně, jako, vlastně nic neříká o tom, co tohle jako to je, ale nějak to tak ten termín vznikl. Používá se to. Takže Japonci nejsou slavní svojí dobrou znalostí angličtiny. Takže tohle to je CGčko. No a potom vlastně máme dva základní typy těchto her. Z toho japonského pohledu teď myslím, to jsou takzvané NVL a ADVL. NVL znamená jako novela a ADVL je adventure. A novela vlastně většinou má ten text přímo přes celou obrazovku, že to nemá v tom textovém boxiku dole, ale vlastně má přes celou obrazovku. Tam jsou dva příklady, Lunar Legend Tsukihime anebo Sound Novela, to je vlastně ještě takový speciální podtyp těch novel her od nějakého toho jednoho studia. Chunsoft. Tak, přesně, když si to copyrightovali. A samozřejmě bych řekla, že Sound Novela je to hlavně, protože to je jako dubované, až to zaměřuje na ten studia. U té Sound Novely on jako není vůbec kladen důraz na tu grafiku, takže v podstatě tam máte, vidíte nějakou vyfiltrovanou obrazovku, když tam bývají sprite, tak jsou to třeba jenom siluety postav, nejsou to přímo jakože lidi. To adventure, to už je takové, co je víc povědomé jako pro ten západní svět. Tam jsou ty sprite, ten textový box a tam to je Doki Doki, to zná asi každý, kdo slyšel o tomto žánru. A potom Kokone Kokoro, což to je docela bizár, ale a potom dating simulátor, tam už většinou máme potom víc herních prvků, tohle to je třeba Tax Haven hra vlastně, to je takový dating simulátor, kde vás učí krásná vyšinka podat daňové přiznání, nebo jako teda pro americký trh. Takže jako kdyby vás chce vaše security number a pomůže vám to vyplnit a je to takovou herní zábavnou formou. No, takže dating sim má víc herních prvků oproti vizuální novele, nějaké mini hry nebo prostě víc boxíků, je tam větší jako UI a to je tak asi ten největší rozdíl, že novela, jako vizuální novela spíš knížka, příběh a dating simulátor je vizuální novela, která má víc nějakých herních prvků k tomu. Databáze vizuálních novel, vizuální novely a dating simulátory nerozlišuje, takže jsem se rozhodla, že i já to pojmu ze široké jako představení vizuálních novel, kde se vzaly, jak vznikly a možná vám to ten žánr vlastně trochu přiblíží, protože ty rozdíly mezi vizuální novelou, což je vlastně teda taková jako interaktivní příběh, který hrajete, a dating simem, se stírají jako takovým způsobem, že ten dating sim vlastně byste čekali teda, že je nějaká vizuální novela, kde jako randíte s někým. Ale vy randíte s někým i v čistě vizuálních novelách, které nejsou dating sim dost často, takže tohleto rozlišení úplně nefunguje. A u těch dating simů jako je tam teda víc těch herních prvků, dost často to bývá rozdělené na dny, dost často se vám tam objevují nějaké bodíky lásky, jestli je tak můžu nazvat. Vlastně jsou to nějaké body, které vy sbíráte u těch jednotlivých postav, se kterými chcete radit, abyste dosáhli nějakého určitého počtu bodů a ta postava se do vás buď zamilovala, nebo se s váma vyspala, nebo udělala nějakou jinou věc, kterou po ní chcete. Takže dost často vlastně tady tenhle ten prvek sbírání nějakých bodíků se používá i v čistokrevných vizuálních novelách a v tom jejich větvení, že vy vlastně toho konce, kterého chcete dosáhnout, dosáhnete skrze sbírání těch bodíků. Takže ten rozdíl fakt jako není markantní. Dost často se jako zakládající hra
v žánru vizuálních novel uvádí Portopia seriál. Murder Case, když si všimnete toho herního studia, co ji vydalo, možná vám bude ten název trošičku povědomý. Ano, předtím, než se spojilo se Squarem, tak Enix byl vlastně otcem nebo matkou, nejsem si jistá, co je správný výraz tady, jedna ze zakládajících členů tady žánru vizuálních novel. Zajímavostí tady na téhleté hře je vlastně, je to teda nějaká adventura, jak možná poznáte z toho UI, co tam máme, kdy potkáváte vlastně, dostáváte se nějakých situací a tím, že vlastně píšete to, co bude ten hráč dělat v té situaci, tak se dostáváte v tom příběhu dál. Zajímavostí je, že tady už se vlastně vidí pohled první osoby, který se ve vizuálních novelách používá, takže tady vlastně ten hlavní hrdina, který vyšetřuje tu vraždu, je to detektiv, tak je bez jména, bez tváře a vy se do něj jako máte vžít, takže je to takový jako průměrný Japonec. A to je vlastně něco, co ve vizuálních novelách zůstává až vlastně do dneška, kdy dost často ty hlavní postavy, když je tam někdo vyskytují na těch CG, na těch ilustracích přes celou obrazovku, tak právě třeba nemají obličej, aby vy jste si tam ve své hlavě mohli doplnit svůj obličej. Čím mnohem jednodušší, když jste průměrný Japonec, než když jste západní hráč vizuálních novel. Když se podíváte tamhle vedle na můj druhý screenshot, tak to je vlastně remake Portopie z roku 2023, na kterém teď už Square Enix vlastně testoval svoji a uváděl to jako svoji novou feature. To byl speech to text, pokud vím, AI zpracování, která byla tak strašně špatná, že oni ten remake potom vydali bez ní. A i tak na to všichni hrozně nadávají, že ta původní hra z roku 83 byla výrazně lepší. Přičemž teda jako ten bonus nebo to vylepšení v tom našem novém podání Portopie je vlastně fakt, že vy nemusíte se snažit typnout ten příkaz, který tam musíte napsat, ale tím, že četujete teda s nějakým chatbotem, tak tam můžete napsat mnohem víc jakoby věcí, které můžete jako ten hlavní hrdina v té hře udělat. Ale musím teda říct, že to není úplně dobrý remake, lidi na to strašně nadávají a když se podíváte třeba na ten vizuál, tak oproti té původní krásně barevné variantě je to asi nejvíc hnědošedá hra, kterou jsem kdy v životě viděla. A vůbec jako neláká člověka k tomu, aby si ji zahrál, takže takovou krásnou tady naši matku vizuálních novel takhle zahrabali s prominutím. Druhá série her, která se uvádí jako zakládající členové žánru vizuálních novel a žánru dating simu obecně, je série Strawberry Porno od Koei. Zajímavostí téhleté hry, kterou jsem tady uvedla, je už její název, protože v překladu to znamená něco jako sní šukací pany o elektrických úhořích, což je parafráze na román Sní androidi o elektrických ovečkách. Příběhem téhleté hry je to, že vy jste vlastně nějaký vyšetřovatel, který ve vykřičené čtvrti mezi sociálními pracovnicemi hledá, které jsou oživlé robotické šukací pany a které jsou reálné sociální pracovnice. Je se bohužel nepodařilo sehnat anglický UI tady pro tuhletu hru, abych vám to ukázala. Ale tam je zajímavé, že vy, když v téhleté hře je to teda RPGčko a když tam potkáte nějakou postavu, tak tam máte taky jako klasický možnost jako, já nevím, udeřit ho, promluvit si s ním nebo rejpnout tu osobu. U ženských postav se vám to podaří dost často, u mužských postav vám většinou dejí do trošky nebo na vás zvolí policajty. Jak vidíte, ten jakuzák, to je z toho nejúplně nadšený tady z toho nápadu. Zajímavé je, že ten elektrický úhoř v názvu není pouze figure of speech, ale je to jedna z věcí, které se reálně nachází ve vašem inventáři a vy toho elektrického úhoře můžete použít. Nevím, já jsem tu hru nehrála, takže nevím, na co ho můžete použít, ale můžete ho použít. No a vlastně v této sérii se nachází teda víc her. Já jsem vybrala právě tady elektrického úhoře, zejména z toho důvodu, že už i vizuálně tam jako je dost vidět vlastně
návaznost na ty vizuální novely, které jste jako viděli na začátku, že už tady máte ty statické obrázky, máte tam nějaké teda možnosti rozhodovací. Takže máte tam ten erotický content, který se ve vizuálních novelách a dating simulátorech zvláště vyskytuje jako hodně často. Takže tohle je vlastně další série, která se podezírá z toho, že podala tak jako prvotní impuls k tomu, jak se vizuální novely začaly vyvíjet. V 80. ještě zůstaneme. Tady už se vlastně dostáváme k té anime grafice, která je s vizuálními novelama a dating simulátory tak strašně spojovaná. Tady jsou vlastně hry, které už jsou jako dost vyprofilované jako vizuální novela, ale jedna z nich je hra Chaos Angels, což je taková fantasy záležitost, kde si umíte představit, co děláte. A druhá je Tenchi Tachi no Kogo, tam to z toho obrázku není tak krásně patrné, ale vy se tam snažíte vojet spolužečku, která hraje tenis, tím, že pojíždíte její kamarádky. Můžeme se posunout dál? Moc nemám, co bych k tomu dala. Dostáváme se k mnohem horším hrám, než těm, které jsme si povídali předtím. Hra 177 je hra, která na rozdíl od her, které jsme ukázali předtím, který vývoj vizuálních novel posunuli, tahle vývoj vizuálních novel zbrzdila. Tím, že byla tak strašně kontroverzní, že přilákala i pozornost japonského parlamentu, který zpřísnil možnosti prodávání her, zejména s nějakou 18+ tématikou, mladistvím a podobně. Hra 177 se jmenuje podle čísla jednoho japonského zákonu, který říká, že pokud při znásilnění žena prodělá orgazmus, nešlo o znásilnění. A pozitivně naladění lidé, kteří rádi vidí sklenici poloplnou, tvrdí, že tato hra jako paroduje tento zákon a poukazuje na jeho nesmyslnost. Méně pozitivně naladění lidi si prostě myslí, že je to prasárna. Je to platformer, překvapivě, není to už RPGčko ani adventura, kde vy hrajete roli úchyláka, který pronásleduje slečnu, která se vrací z práce domů. Kdybych ráda podotkla, že v té hře vyšla i jako uživatelská příručka, kde vy máte celý ten příběh popsaný, abyste věděli, že to bylo jako předem připravený útok. A abyste si jako nemysleli, že to je prostě jenom nějaký jako random útok, prostě ne, bylo předem připravený. Ten úchylák ten pronásleduje tu slečnu a vy, když ji teda doženete, tak ji můžete znásilnit. A pokud ji znásilníte dobře, tak si vás vezme. Na YouTube vyšel v loni někdy krásný dokument vlastně o vzniku tady téhleté hry, kde našli i nějaké rozhovory s autory a tak. A bylo skvělý, že ty autoři té hry jako říkali, že oni mezi tím prostě dělali nějaké, nevím, nějaký ovladače, prostě dělali v úterý, dělali ovladače, ve středu dělali tady na téhle hře, prostě vyšli, tak to testovali všechno. A že jako jim to vůbec nepřišlo divný. Že prostě normálně jako, že jim to tam testovali, já nevím, nějakých paní v účtárně a tak, že jako jo, v pohodě, prostě jo, funguje vám to, nemáte tam bugy. Nikomu to nepřišlo divný, tady tahle ta hra. A to bych podotkla, že tady ta verze, o které já vím, už je cenzurovaná varianta. Nepodařilo se mi vypátrat, jak ta hra vypadala původně. Ale muselo to být docela trestný. Takže tohle je vlastně hra, která trošičku jako zase zabrzdila vývoj erotických vizuálních novel a vizuálních novel vůbec. Jedna z prvních her, které by se dali považovat za vlastně nějaký vznik dating simu, je teda hra DocuSafe, která vzniká na začátku 90. let. Docela zajímavá záležitost je, že nedávno vydali remake. Tady vidíte vlastně, jak se krásně proměnila grafika. Remake se jmenuje Bangin Summer. Myslím si, že to dost jako povídá o tom, co se děje v té hře. Můžeme přesunout dál. Teď bude ta událost, která nám zpomalila vývoj vizuálních novel ještě víc. A to je případ o takovou vraha Tsutomu Miyazakiho, který znásilnil a zabil asi 4 malé holčičky v 90. letech v Japonsku. Prosím, nepleťte si ho s Hayao Miyazakim. Já už jsem viděla několik lidí tady tyhle dvě jména zaměnit. Hayao Miyazaki je ten člověk, co dělá ty hezké animované filmy. Tsutomu Miyazaki je člověk, co vraždí holčičky. To byl případ, který vlastně otřásl celou anime komunitou, takže vlastně otaku od té doby jako jsou docela
odstranění na pokraji společnosti. Oni totiž u něj našli spoustu jako úchylných mank, anime a bohužel i her. Vydání hry 177 a tady tento případ měli za příčinu vznik organizace, která v Japonsku posuzuje z etického hlediska vlastně jako počítačový software. Snaží se zamezit vzniku her, které mají nějaké jako nevhodné témata, jako je incest, bestialita nebo profily. Nedaří se jim to. Ty hry jsou velice hojné, stále vznikají. Japonci umí najít skvělé krčky, jakože když ta holčička vypadá, že jí 8, ale ve skutečnosti je to nemrtvá ubírka, která je 300 let, tak je to OK. Takže kdybyste byli překvapení, že hrajete nějakou hru, ve které jsou řekla třeba genitálie zabělené, nebo výrazný výskyt 300 let nemrtvých lolitek, je to díky tady těmto událostem. Posuneme se dál a podíváme se vlastně na vizuální novely, které už jsou k dnešnímu obrazu. To byla vlastně série Leaf her, studia Leaf. Dvě hry, které vidíte napravo, Kizuato a Shizuku, jsou hry z žánru Tempa, což je japonský hororový žánr, který by se dal uvést slovy svět se zbláznil. Takže je to horor, který na začátku všechno vypadá normálně a pak vlastně se všechno začne kazit a začne to být podivné. A třetí hra z této série, nejmladší Too Hard, je úplný opak, to je romantická komedie, která vlastně odstartovala studio Leaf a odstartovala i vlastně vývoj vizuálních novel. Tady tyhle novely jsou úplně vizuální novely, tak jak je známe vlastně dneska s tou grafikou, kterou jsme vám ukazovali. Pořád tady se ještě tady výrazně používal novel style, to je ten bez toho textového pole, kdy ten text je přes celý obrázek. To je teda starší vlastně styl dělání her, ale oni i dneska, Japonci dost často tyhle dva styly kombinují, takže můžete mít vlastně takhle text přes celý obrázek i text v textovém poli v jedné hře. Posuneme se dál. Na Tokimeki Memorial od studia Konami. Tokimeki Memorial je asi jedna z nejvýznamnějších vizuálních novel a dating simů vůbec. Tohle to byl vlastně tak obrovský boom, že to nastartovalo celé tady toho šílenství. Oni byli i předtím populární, ale Tokimeki Memorial je první. To je takový Star Wars vizuálních novel, bych to možná popsala. Je to taková ta věc, kterou znají všichni, když v životě nehráli vizuální novel v Japonsku, teda minimálně fanoušci vizuálních novel. Zase je to romantická záležitost. Tady je zajímavá herní mechanika, kdy pokud vy jako nedejtíte ty holky, tak ty, který se cítí zanedbávaný, tak vás začnou pomlouvat u těch ostatních holek a zkazí vám šance. Takže si to musíte jako fakt dobře naplánovat, abyste jako zvládli všechny. Já jsem si říkala, čím bych jako přiblížila běžným lidem, jak moc je to v Japonsku jako rozšířený žánr. A Tokimeki Memorial má strašně moc spin-offů, je to obrovská franšíza. Jedna část těch spin-offů byla série Dorama Series, která byla význačná tím, že vždycky ta hra měla jako jenom jednu tu hrdinku. Nebylo to jako dejtění, vždycky se to zaměřovalo jenom na tu jednu slečnu. Tady vidíte krásný prvek pro hráče vizuálních novel, kdy většina těch her není přeložená do angličtiny, když musíte používat nějaký jako simultánní překlad levelu Google Translate, který většinou je asi takhle kvalitní, jak vidíte na tom screenshotu. A zajímavé na téhleté sérii je executive producer Hideo Kojima, kterého byste mohli znát z různých jiných her. Tady už se dostáváme k konci 90. let, kdy vizuální novely už jsou prostě na vrcholu. Tohle je extrémně slavná série her od studia Key, Clannad, Canon a Air. Nejslavnější z nich je ta první, Canon. A tyhle ty hry už byly tak jako extrémně populární, že vlastně jejich anime adaptace byla jako top série té doby. Dneska už lidi znají hlavně z mimíku o těch očích. A tohle bylo opravdu jakože tak populární, že vlastně ten vizuál té hry a ten styl té kreslířky, která to dodělala,
ovlivnil to, jak vypadaly všechny ostatní populární anime a mangy té doby. Takže vlastně vizuální novely, jakožto hry, ovlivnily anime a mangu, jakožto mainstreamové vlastně seriály, jako mixy. A tady už se dostáváme vlastně k dnešní době. Tohle to jsou Ace Attorney a Steins Gate, což jsou podle mě jako dvě nejznámější vizuální novely vůbec. Myslím si, že u Ace Attorney vlastně lidi, kteří to hrajou, ani netuší, že hrajou vizuální novelu, což se stává poměrně často i u dating simulátorů. Dneska vizuální novely tvoří 70% japonské herní produkce. Není to tak velké číslo těch her, které se potom dostanou k nám. Tady u nás o tom vlastně skoro nikdo neví, ale v Japonsku je ten žánr fakt velký a rozšířený. Aby jsme si to jako přiblížili, to, že vlastně lidi hrajou dating simulátory, vizuální novely, ani o tom neví. Teď jsem tady vlastně vytáhla nějaké dating simy, které jsou populární tady na západě, o kterých možná někteří z vás slyšeli. Arkana třeba je vlastně vizuální novela, která vychází na kapitoly. Hromada lidí to hraje, možná jste na nějakých sociálních sítích potkali reklamy na to. Je to jako mega rozšířený, je to teda západní produkce. Heart of All Boyfriend, Dejtění holubů, to proletělo různýma streamerama, letsplayerama, protože prostě takovou kravinu, jako si nikdo nemůže nechat ujít, jako prostě balení holubů. A druhá věc, kterou vlastně takhle strašně hráli různí streameři, je Umapuri, My Horse Prince, což je hra, kde prostě nabalujete koně s hlavou mladého chlapce. Myslím, že ho tam i můžete ustájit, hřebelcovat, jezdit na něm a tak. Myslím, že to nemá sexuální content, tahleta hra. Já jsem teda viděla jako jenom streamovat, takže tam sexuální content ani být nemohl, ale nikdy jsem to nehrála sama, přiznám se, že mě to úplně nelákalo. Ale je to jedna z velice populárních, dating simulátorů. Další věc, která je poměrně rozšířená v mým kruzích, je I Love You, Colonel Sanders. Myslím, že to má podtitul Fingerlicking Dating Sim. A je to přesně to, co si myslíte, že to je. Nejde to nějak jako popsat jinak, než že můžete spalit Colonela Sandersa. Je to teda, já jsem to hrála, myslím si, že to není reálně dating simulátor, myslím si, že to vizuální novela. Ale je to jenom moje podezření teda, že se mi nepodařilo tam vystupovat ty prvky toho dating simulátoru. Ale je to Colonel Sanders, no, pokud máte rádi KFCčko, přeho doporučuju, můžete si ho užít i jiným způsobem. A další hra, která byla extrémně populární, tak nějakých těch 5-6 let dozadu, to byl Mystic Messenger, to je korejská hra, není japonská. A to je další vlastně dating sim, který spousta lidí hrála, ani nevěděla, že je to dating sim. Má to zajímavé herní prvky, které jsem vlastně, tím, že je to mobilní hra, to má trošičku jiné jako herní prvky než ty hry, které třeba běžně hrajou, takže tam vám ti krásní chlapci, které vidíte na tom obrázku, to ta hra pro děvčata specificky, tak vám mohli posílat hlasové zprávy a mohli vám volat, což byl zajímavý zážitek, protože když jste nepřijali ten hovor, tak vám ubývaly ty bodíky lásky, bylo to neštěstí. A bylo to jako dost rozšířené tady na západě, tahleta hra zrovna. A poslední hra, kterou jsem tam zmínila, je taky hra pro děvčata, je to hra Tears of Themis, která je zajímavá tím, že teda na mobilní telefony tím není zajímavá, která je zajímavá tím, že jako autory téhleté hry je firma miHoYo, což je firma, která má absolutně teďka aktuálně monopol na mobilní hry a na produkci mobilních her z Genshin Impact, z Zenless Zone Zero, z Honkai Star Rail. A vlastně tady tenhle ten jako mega korporát, který dělá prostě mobilní hry, tak i těm stojí za to vlastně provozovat dating simulátor na telefony, zejména dating simulátory na telefony pro ženy. Jsou jako hrozně rozšířený žánr, kdy spousta lidí ženského pohlaví má na telefonu dating simulátor, ani o tom nevědí. A občas si tam teda klikají nějakého toho svého byšíka, si tam balí, mají 5 kapitol, které můžou za den přečíst a musí zaplatit nějakýma mikrotransakcemi, pokud si chcou přečíst další kapitolu s byšíkem, nebo pokud si chcou koupit hezčí šaty, aby měli větší úspěch na rande.
takže i takhle se dají vydělávat peníze na lidech. A teďka už se podíváme vlastně na nějaké naše vizuální novely a dating simulátory, nebo anti-dating simulátory z naší produkce. Tak jo, tak budeme pokračovat naší produkcí a začneme úplně tím nejstarším, což je Maidománie, kterou jsme vytvořili v roce 2010 jakožto teenagerky a faninky anime a potom vizuálních novel, hlavně teda Verče Etu je hlavní tady faninka vizuálních novel, já jsem již tolik nehrála, ale řekli jsme si, že uděláme na Anime Fest prostě vizuální novelu a co je víc stereotypní, než tam udělat maidky. Premisa té hry je to, že jsou dvě konkurenční maidokavárny, což maidokavárna, jestli nevíte, co to je, tak to je takový styl kaváren, co je hlavně rozšířený v Otaku komunitě a Japonsku, že jsou tam slečny převlečené za tady ty viktoriánské maidky, což teda nemá jako s viktoriánskou dobou nic společného, je to čistě takový... Prostě kostým francouzské pokojské, když si představíte. Tak, sexy francouzská pokojská. Pointa té kavárny je, že si máte připadat jako zákazník, jako že jste ten pán domu a ty francouzské pokojské váři vítají slovy vítejte doma, pane. Tak to je takový styl kavárny, co je hlavně v Akihabaře rozšířený. Tak my máme tam takový alternativní svět, který kombinuje Českou republiku a Akihabaru, protože jako sice ta hra tvrdí, že ty kavárny se nachází v Akihabaře, ale ve skutečnosti se tam potom mluví o tanečních a takové věci, takže je to takový mix našich zážitků, kolik ti bylo Verčo a 17, 16? 16, no. No, mě bylo 18, takže... Když vám 16 v Otaku komunitě, máte spoustu zážitků. Takže tak, a pojím to do hry, ano, nedořekla, tak to jsou dvě konkurenční maidokavárny, kde jedna prosperuje a druhá ne. A ta, co neprosperuje, je vedená takovou slečnou, která vlastně nic moc nemá, prodělává, ale pak si vzpomene, že má mladšího bratra, který vypadá trochu jako holka, tak ho převleče za holku a vyšle ho, aby pracoval jako maidka v té druhé kavárně a zjistil jejich tajemství. Tak to je ta naše první debat hra. Potom jsme šli na vysokou a náš game dev život jako na pár let umřel. A vrátili jsme se k němu vlastně tak víceméně loni, kdy jsme každá udělali svoji hru. Verča udělala Nothing, což je taková dramatická vizuální novela o vlastně hlavním hrdinovi nebo hrdince, to si může hráč vybrat, která byla na operaci očí. A potom vlastně podle toho, jak je hodný nebo špatný pacient, tak se vlastně ten jeho zdravotní stav vyvíjí. Samozřejmě tam sexy zdravotní bratr a kamarádka ze školy, která je do ní asi zamilovaná, ale ten hlavní hrdina to nevidí. To je jako, co mám trochu prozradila pointu té hry, protože jako má dvojznačný název. A potom je tam druhá hra, kterou jsem dělala já, která se jmenuje Girlfriend Guide. A ta hra má taky vlastně, že se tváří úplně jako klasická vizuální novela, hrajete za kluka, můžete zbalit jednu ze čtyř holek. A jako všechno v pohodě, jenomže plot twist té hry je, že on vlastně žádnou z těch holek zbalit nemůže a může zbalit jenom svého nejlepšího kamaráda ve všech linkách. Takže to jsou ty dvě hry, které jsou takové kratší. A vlastně potom tu hru, kterou teď vyvíjíme aktivně a chceme vlastně ji vydat na Steamu, tak to je náš anti-dating simulátor o introvertním myšákovi, který pracuje v knihkupectví, ale nemá rád lidi. Jenže ty lidi tam chodí, tak on se s ním musí bavit. A tak no. Je to taky za života. Ano, takže to je taková antiteze dating simulátoru, kdy máte jako balit lidi a tady naopak jako... Je máte posílat do háje, aby byli trvaté co nejvíc. Přesně tak, aby se vás nepamatovali, protože když jste k ním moc milí, tak oni se tam vrací. A nebo když jste k ním jakože zlí, tak oni se tam taky vrací a chcou se vám pomstit. Takže musíte být co nejvíc neutrální, i když vlastně tuhle hru jsme měli na Game Accessu a dostali jsme feedback, takže vlastně ta verze plná, kterou teď zpracováváme, že tam nebude jenom o to být co nejvíc jako neutrální těm lidem, ale musíte prodávat i ty knihy, tak vy občas s ním milí být musíte. A naše poslední hra, kterou jsme vydali teď, je taková sci-fi detektivka, která je, no, to je jako asi nejlepší popis sci-fi detektivka. O hlavní hrdince, která je ze Země a dostala se na Akademii Unie Mléčné dráhy, systému Mléčné dráhy a
lidi jsou dosa diskriminovaní, protože prostě je malá planeta, nemáme moc kolonii, hrůza. A je vyslána prostě na misi se dalšími 4 outsidery, které tam vidíte, takže to je taková spíš o tom hra pro holky. Ale jakože myslím si, že se nám povedla, i když opět ta hra je taky jako ve stavu nějakého konceptu a taky chceme ještě rozšířit a potom vydat. No a teď jsme říkali, že bude asi, kde nás můžete jako ještě najít, na Instagramu nebo na itch.io, kde vlastně tady ty hry máme zdarma. Potom až ty hry, jako náš plán momentálně je potom, že ty hry začneme i prodávat na Steamu, ale pracujeme na tom. Takže zatím nás najdete tady, když byste si naše hry chtěli zahrát, tak na itch.io nebo sledovat naše novinky na Instagramu.